V tomto případě se bude jednat o světelnou mikroskopii. V rámci řešení projektu s průmyslovými partnery realizujeme i světelnou mikroskopii, kdy využíváme mikroskopy Olympus. Za mnou vidíte invertovaný mikroskop Olympus, který nám umožňuje díky do instalaci softwaru Litina realizovat i komplexní hodnocení litin, a to dle stanovených norem ČSN, ISO a ASTM.